Justin Bieber to nemá jednoduchý. Při koncertě v Manchesteru na něj fanoušci bučeli, protože k ním promlouval, ale očividně to nikoho nezajímalo. Justin se naštval a uraženě odešel z pódia. Olly Murs a Niall Horan jsou velký kámoši. Olly vtipkoval, že bude randit s holkama, o který Niall nebude mít zájem. Olly je momentálně single a tak touhle zvláštní cestou nahání holky. Už jsou to 4 roky, co zpěvačka Kesha vydala desku Warrior a my bychom se konečně měli dočkat nové muziky. Vydavatelství přišlo s prohlášením, že nová deska bude už velmi brzy. A brzo se dočkáme i recyklovaného Prince. Začátkem příštího roku vyjde remasterovaná edice jeho slavné desky Purple Rain a navíc budou tam i dosud nezveřejněné písničky. Taková ta klasika, kdy se po smrti slavného muzikanta rodina rozhodne vydělávat, dokud to jde. Kanye West vyhrožuje, že se v únoru nezúčastní předávání cen Grammy, jestliže nebude nominovaný Frank Ocean. Jeho album Blonde Kanye totiž považuje za to nejlepší, co v poslední době vyšlo.